Ano, jo, to je ono, jasnačka. Ano, jasná. Ano, to je ono, jasně to je napá. Ano. Ano. Ja, to. Pojď za mnou, ta je holčička, no. Jasná. Podívej, jak to držíš. Ano. Ano. To je ono. Musí ho nějak rád. Tak, nastav do ročky si k ní a přizvedni na postup. Tak. Štětlivé. Tak, a co víc? Ano! Jasně! Ovšanda. Já teďka třeba budu to je ono, ano. Tak to když tak odpouštím zatím tam vzadu. To je ono. Tak si vidíte? Do půlce održ. Ano. Dej pozor. A pomalu půjde za mnou. Ještě řekni. Jo, pojď. Ano. To je ončo. Jo. Hej. Nemá. Ano, to byla skoky. Ano. A zase uděláme to, že za mnou půjdeš a jak se to čapne, tak jí odletí. Jo? To potřebuje jsem si tam původně na kůži. Jsem se tam přijala k tomu. Pojď. Ano, to je